Tesla vydala převratný update, který jsem před chvíli nainstaloval a přináší úplně famózní novinky, včetně předpovědi počasí přímo na displeji tabletu Tesly, který je aktuální podle GPSky a podle internetu zrovna, kde se nacházíme. No tak pojďme se na to podívat, co nám Tesla teda přinesla a projdeme si celou tu aktualizaci trošičku krok po krokem, abychom krok za krokem teda abychom viděli, jaké krásné novinky se nám tam ukazují a co je máme zase vylepšeného v našem tabletu. No tak pojďme se na to podívat, co tam teda máme nádherného. Tesla pravidelně v aktualizacích vypouští parádní novinky, které jednak vylepšují funkci auta a jednak přidávají nové možnosti do tabletu. A tak jako jiné firmy automobilové fungují na principu Apple Car a nebo Android Auto, no tak Tesla razí úplně jinou cestu, a to vlastních aplikací, které jsou přímo v tabletu. To znamená, že se vám nezrcadlí celý telefon, ale přitom tam máte to, co potřebujete. A nejenom tohle, a mnohem více, vylepšuje bezpečnost, vylepšuje další funkce, upravuje menu, ovládání auta a spousty jiných vychytávek. No a my se v tomhle videu na to podíváme přímo na tu danou aktualizaci, co nám nabízí. Nová aktualizace nese označení 2024-26.3.1. No a jak vidíš, tak novinek je opravdu hodně. Předchozí aktualizace nám přinesla automatické parkování, ale tady tyhle videjka o parkování už jste viděli na mém YouTube kanále, takže si to můžeš najít v Shorts. Velice zásadní novinky je tady YouTube Music, kde si může uživatel po přihlášení spárovat svůj účet tady přímo s YouTube Musicem na přímo v Tesle. Takže veškerou hudbu, podobně jako zde, počkám, až se to načte jako Apple Music, tak můžeš mít veškerou knihovnu, veškeré písničky, prostě úplně všechno, co chceš, máš přímo tady v tomhle tabletu. Tak vrátíme se tady zpátky k tomu softwaru. Tak nejenom, že je tady YouTube nově, ale kdo poslouchá asi zřejmě v Americe, je tady i Amazon, to já teda osobně nemám. Pak jsou tady novinky rodičovská kontrola, což je naprosto skvělé hlavně pro mládež, protože jak víme, tak mládež jezdí hodně jako čuňátka a prasátka, po případě to s autem neumí, no a tady je krásně popsané, co všechno můžeme nastavit. Omezit rychlost na chill, funkce, jako je varování povolené, maximální rychlosti, automatické nouzové brzdění nebo výstra před čelním nárazem, nakonfigurovat večerku, jo, kdy se bude dostávat oznámení, že by vozidlo vyjelo až po večerce. Jo, je tady spousty nádherných funkcí, které pro dnešní mládež lze prostě mít. Líbí se mi to, velmi se mi to líbí. Další je tady vylepšení navigace, konkrétně terminálně letiš získání přesnějších údajů, což je naprosto parádní, je tady ta předpověď počasí. Tady se objevila nahoře tato malá ikonka se sluníčkem aktuálně, i když se podívám na oblohu, aktuálně sluníčko není, takže to počasí budu testovat a uvidíme, jak to dál bude. No a já potom, až vysvětlíme celé menu, tak já potom kliknu i na tu ikonku. Naplánované nabíjení, tohle je úplně nová funkce, protože naplánovat nabíjení šlo v aplikaci Tesla zcela normálně a je tady nová možnost i temperování vozidla. Můžeme si vybrat místo, jednotlivou akci, naplánovat opakované časy nebo dny v týdnu. Je to prostě jako doma na termostatu, na plynovém nebo elektrickém kotli.
Pak tady samozřejmě je vylepšení, zabezpečení. No a další věci, které tady jsou, jo, je tady zase aktualizace her. Jo, přepracovaný panel klimatizace, rychlosti ventilátoru, jo, v režimu auto můžeme automaticky snížit, které se za účelem dokonce omezení okolního hluku. Jo. To znamená, že když mi někdo bude telefonovat a hodně mi fouká klimatizace v autě a je 35 stupňů, a když telefoní, no ten ventilátor se na chvilku stlumí, aby ten okolní šum nebyl tak silný. Hledání ovládacích prvků při hledání trasy a podobně. Takže spousta nových funkcí, které se tady našly. No a my si to trošičku tady teda projdeme, co tady všechno máme a co vlastně můžeme tady natutat. No a tady si teda ťupneme teda na to počasí. Tak já musím se tolu, tak ťupky. Tak vidíš? No to je nádhera, jo? To je naprostá nádhera, kdy já i za jízdy se můžu podívat, jaká bude pravděpodobnost srážek, kde jsme, co jsme, UV index, vlhkost vzduchu, vítr, prostě všechno. Jo? Mám tady předpověď na celý den a budu vědět, s jakým počasím já dojedu do cíle. To je naprosto skvělé. Když to bude fungovat po celé republice nebo i v zahraničí, tak mám přehled, jaké počasí mě čeká. Tady, když dám potom panel ovládání klimatizace, tak je vidět, že je úplně celý přepracovaný. Tady je ta funkce auto, která tady je, tady nahoře. Jo, tady vidíme klasiku ovládání sedáček, volantu, vyhřívání, foukání, automaticky ještě jednou ťup, to tam dáme. Jo. Tady potom funkce plánovat, kde my se dostaneme k tomu, k té úpravě té teploty, jo, a tady lze dokonce naplánovat, když dojedeme domů nebo kamkoliv jinam. Příprava, když dám, tak si dokonce můžu nastavit přímo jako na termostatu, vytvořit plán, jak auto a kdy bude nahříváno, po případě vytápěno, temperováno. Samozřejmě tohle lze i s nabitím, kdy já si to přesně nastavím, třeba na noční ten. Doteďka v této době to bylo udělané tak, že to bylo nastavené jenom na celý týden a v aplikaci a celý týden já jsem si mohl nastavit, že nabijím v tolik a v tolik, nebo že auto má být připraveno v tolik hodin. Ale bylo to tam jenom jednočasově. Teď nově lze prostě nastavit jednotlivé dny, kdy chci, začátek, konec, prostě co chci, jo. Prostě jako když klasicky doma na termostatu. Tak, z hlediska, tady ještě se vrátíme, z hlediska toho softwaru. Samozřejmě, že v tuto chvíli se mi i stahují aktualizace map, zrovna rodičovská kontrola. Jo, rodičovskou kontrolu najdeme v bezpečnosti, takže ovládací prvky, bezpečnost, tak a tady můžeme najít potom rodičovskou kontrolu, jo. Kód PIN pro jízdu, jo, kód PIN při hrávce, takže nádhera. Tady ještě jednou se potom normálně přímo vrátíme k tomu plánování. Co se týká nových ikonek, tak tady třeba kliknu na ten Amazon. A tak, jak jsem předpokládal, taky pomocí QR kódu, který se naskenuje. No a kdo tuhle aplikaci používá, tak se mu to spáruje. Funguje to úplně stejně jako s Apple Music, kdy se taky přes QR kód prostě naskenuju normálně telefonem, no a u Apple Music to prostě spáruju přes Apple ID. Podle mě tady se u toho Amazonu vkládá klasický login. Tak, tady se podíváme na to YouTube Music. Počkáme, až se nám to načte. Tak, připojení se nezdařilo. Tak, musíme se potom přihlásit. Takže, tady to funguje asi trošičku jinak. Tady je asi potřeba hodit
Tady asi potřeba udělat ten login úplně nějak jinak. Možná být asi přihlášený přímo do YouTubeka, do aplikace, která je zde spouštěna, ale k té, která vám samozřejmě bude podporovat i to YouTube Music, že to tam máme, a tím pádem se to tady automaticky ukáže. Takže tohle vyzkoušet v tuto chvíli nemůžeme, protože já YouTube Music nemám a nepoužívám, jelikož jsem Applák a používám Apple telefon, tak já samozřejmě využívám Apple Music, jo? Kde to tady prostě načtený mám přímo přes můj QR kód. Tak se ještě tady vrátíme. Jo, aktuálně se mi stahují i nová aktualizace navigačních dat, která tady je. A ta aktualizace byla vydaná zároveň se softwarem. Tak, pojďme, ať to tam naskočí. Takže vidíme, že spousty věcí a novinek tady je. A za ně jsem dost vděčný, protože zvyšuje to komfort jednak uživatele, jednak jako řidiče a jednak i spousty funkcí, a auto se ještě více chová jako běžný elektrický přístroj nebo termostat a podobně, což je skvělý. A tady ta funkce toho počasí tam opravdu chyběla. Mám z toho velikou radost. Tady ještě vidíme tady v horním menu, že můžeme udržovat tu teplotu, dog mode, cam mode, můžeme tady přepínat vzadu i vepředu, jo, i zapínání, vyhřívání sedaček, všeho možného. Jednak vzadu, vidíš, takhle si to můžu zapnout, klidně, kterou chci. A vpředu samozřejmě tady dole levá a tady dole pravá. Mám to na auto, protože pokud je potom chladno v zimě, tak se mi to ohřívá samo. Ten panel se opravdu zjednodušil a vidí, že foukání nastavení je zase úplně stejný a mám to udělaný úplně stejným způsobem a jednoduché, naprosto jednoduché ovládání. Jo? Tady to můžu dokonce posunout tak na šířku dopředu nebo na šířku, aby mi to nefoukalo do huby za jízdy, hlavně když je studený vzduch při klimatizaci, tak to člověk nemá až přímo v puse a není nachlazený. Takže v krátkosti jsme si prošli novou aktualizaci tady od Tesly a myslím si, že je tam spousty nových funkcí. No a vy, co máte Teslu, tak samozřejmě to můžete vyzkoušet, stejně jako já. No a vy, co nemáte Teslu a nad ní uvažujete, tak se určitě ozvěte, protože společně se můžeme domluvit na nákupu Tesly. A jestli budete chtít, tak můžete mít Teslu i svoji vlastní, a to přeze mě. Takže pokud se ti tohle video líbilo, budu rád za odběr, za like, budu rád, když budete sledovat další moje videa. No a tady dole dávám mailík, a pokud by si měl zájem o novou Teslu nebo jiný elektromobil, tak se mi ozvi a určitě se společně domluvíme. Tak zatím ahoj.